Kristus Pán nám konečně procitl. Už jsem chtěla volat koronera. Promiň. Nějak se mi špatně spalo, zlato. Mně taky. Mlel si sebou celou noc. Tak jo, co si proved? Jsem jenom šťastný. Ještě aby ne, panáčku. Přemýšlel jsem... Vážně? To zavolám do novin. Že bychom si mohli všichni vyrazit na pobřeží. Vážně? Nemusíš do práce? S Pauly jsme si přišli na nějaký prachy. Ha, konečně mu vyšel jeden z jeho praštěných nápadů? Něco takovýho. Zbal nějaký věci, zajdu za Paulím a pak vás vyzvednu. Co mi to tajíš, Tommy? Nic. Jasně, s Paulím jste najednou zbohatli a teď chceš na pár dní zmizet z města. To mi nesedí. Jaký smysl mají prachy, když se nemůžeš utratit? O to nejde. Hýbeš se. Dokonce i když jenom stojíš. Jsi z něčeho nervózní. A nejspíš nevíš z čeho. To bude ono. Tak na to radši přijď dřív, než se k Paulínu dostaneš. Jen pro případ, že bys byl nervózní z něho. Ha, Paul je v cajku, o to se neboj. Tak za chvíli tě tu čekám. Dámy a páni, vás vítám u posledního dílu Mafie definitivní edice. Dneska to dohrajem a... No, jedeme za Paulím si pro naše peníze, ale ještě předtím já tu vidím komiks Tommy Angelo, nebo komiks, cigaretovou kartičku a dále pak tady je komiks, jo. Tady máme asi nějakou fotku s Tomáš, vole, Cígo v hubě. Novomanželé, červen 1934. Před 4 lety, OK. A ještě něco. Ještě... Sorry, Sáro, já jsem to nechtěl rozbít. Já jsem nechtěl rozbít tady tu vázu, nebo co to je. Dobře, já tady má se les ven. Dobře. Tak. Zajdem si pro auto. Doufám, že teda Tomáš nějaký auto má. Má. Super. Dobrý. Tak. A jedeme k Paulímu. To je celkem namakaný auto. To musím říct. I když já to říkám tady o každém autu v mafii, že je to namakaný auto, ale tady i podle zvuku to auto bude, nebude jenom tak nějaký. Dobře, dobře. Nepřejď motorkáře, Tome, hlavně. Ale není to úplně příjemný zvuk, jak ty pneumatiky piští. Jako je to asi... Není to Salieri? Ne, není. To jsem chtěl říct, že ono to asi dává nějaký takový příznak, že... A teda aspoň u starších aut, že... Když ty gumy tak piští, že... To nebude jenom tak nějaký levný autíčko. Ale... Když takhle musíte brzdit furt a... Furt zatáčíte a ty gumy furt tak piští, tak... To není úplně... Hezký. Není to úplně příjemné na uši. Doufám, že mě teď začnou... Jasně. Kokot zastavil uprostřed křižovatky. To normální lidi dělajou. Přesně tak. No, nevadí. Jedeme dál. Počkej, ona už... je na dispenčingu žena u policajtů.
celou hru to tady nebylo, jenom v poslední kapitole, aby se neřeklo, tak je tady žena v dispečingu. Dobře, OK. Buď to měli udělat tak, že se to střídalo, ženská s chlapem, nebo měli nechat jenom chlapa, nebo jenom ženskou. To je můj názor osobní aspoň. Tak jedem, ale to auto opravdu letí. Já si zapnu omezovač, když jsme je teda ztratili a už jsme blízko Paulího. Aby jsme je nechytli znovu, ty policajty. Dobrý, to už nechytnem. No a máme teda o půlku životu míň, což se určitě do následující mise hodit nebude, ale co naděláme. Jakej, hoši? No co by taky Paulí nedělal, že? Tak, ještě nahoru předpokládám. Ještě nahoru. Počkej, a teďka mi to ukazuje dolů. Tak jsem já vyjebaný, nebo ta hra je vyjebaná? Jedno z toho to bude, ale nevím který. Tady jo, jo, tady. Otevří dveře. Dívám se na ně, leží tu na chodbě. Dvě díry v hlavě. Pane bože, já chtěl jsem ho varovat. Před čím? Kriste pane, dlužím vám svůj život, dokonce třikrát. Varovat před čím, Same? Před Salierim. Dozvěděl se o té vaší vance. Jsi v průsadu, Tome, musíš zmizet. Dobře. Dobře. Ale potřebuji nějaký prachy, abych mohl s holkama vypadnout. Seženeš je? Jasně. Pro tebe cokoliv. Mám přijít k Paulímu? Ne. Ne, tady zůstat nemůžu. Sejdeme se v městské galerii. Jo, dobře. A drž se při zemi, Tome. Tak zatím. A díky, Same. Já svý dluhy vždycky platím, Tome. To přece víš. No ten už tě neuslyší. Ale pan Salieri se teda dozvěděl o... Zavolej. O tom, že jsme vykradli tu banku s Paulím a Paulí ho už teda zabil a my teda máme... my tady máme následovat. Nebo samozřejmě ne. On sám ho nezabil, ne, poslal tam nějaký chlapy, ale víte, jak to myslím. Víte, jak to myslím. A my se teďka máme
se Samem setkat v galérii a měl by nám teda pomoci. Dobře. Dobře. Tak. Dluží nám, jak on sám řekl, 3 životy, 3x mu zachránili život. On jednou myslím nám, pokud si dobře pamatuju. A tím pádem nám dluží kolik? Ještě 2 životy, takže by nám měl 100% pomoct. Tak. Tady máme galérii, zaparkujeme přímo u ní. Ani se nehni, Tome. Ahoj, Tome. Same? Co to má znamenat? S Paulím? Mi to děláte těžký. To vím, Same. A mrzí mě to, ale potřebuju zmizet z města. Pomůžeš mi nebo ne? A už to děláš zase. Nutíš mě volit mezi přáteli a rodinou. Tady máš, co zhledal u Paulího. Svůj podíl. Víc, než si zasloužíš. Same. Ty jsi ho zabil. Ty jsi zabil Paulího. Ne. Paulí se zabil sám. Vypadáš, že tě to vzalo. Mám prostě dobrou náladu. S Donem si teď skvěle rozumíme. Stoupám nahoru. A právě jsem našel velký pytel peněz. Don ví o Frankovi, Tome. I o té kurvě. Kurvě? Myslíš tu svoji holku? To ty si ji nechal žít. Je mi líto, Tome. Ale náš biznis má jasný pravidla. Ale je to škoda. Don Salieri tě měl vážně rád. Na tvým pohřbu si oba pobrečíme. Připadáš si teď bůh ví jak loajální. Ale tak to není. Máš jenom strach. Možná. Ale kdyby ses čas od času ohlídnul přes rameno, mohl si žít ještě krapet díl. Ať moc netrpí, hoši. Je to kámoš. No, takže tohle je ten plot twist. Já to tady s dovolením stopnu, nebudu nestřílet. Chvilku se o tom pobavíme. Tohle je ten plot twist, který už pravděpodobně asi 90% diváků, co se na tenhle ten remake dívá, jak ho hraju, asi zná. A je to to, že Sam nás teda zradí. Ale já upřímně si nemyslím, že by to bylo, protože by byl nějak loajální k té rodině nebo něco. On samozřejmě loajální byl. Ale já si myslím, že je to spíš proto, protože jak už Tom říkal, že má strach, že by si nakadil do kalhot a kdyby nám pomohl, tak je prostě mrtvej. A jako upřímně, já si myslím, že Sam tady udělal dobře, i když potom podle událostí, co se stanou za chvíli, tak nevybral, ale být na jeho místě, tak si pravděpodobně vyberu stejně. Řekněte si, přežijete třeba dalších 5-10 let, nebo vás vaše rovnou zabije. No,
I když ono, Frankovi to vyšlo na těch 5 let, ale tak nevíš. A to tenkrát Salieri neměl takovou moc. A teďka má obrovskou moc, takže tak. Dejte mi vědět do komentáře, jak byste si vybrali vy. Já bych si vybral žít. Ale nikdo z nás neví, jak by se asi v té situaci zachoval. Teďka říkám něco a pak třeba by se mi uronila slzíčka a vybral bych si Toma. No, nebudu tady plácat, jdeme to dohrát. Tak, pojďte vy, parchanti. Zaručený přijetí, aha, takže oni ani nejsou v rodině, jo? Tak to jo. Ty kokodel, já mám tady opravdu málo životů. Jak jsem si polovinu těch životů ubral tím, že jsem vlastně boural jako kokot. Co já bych taky jinýho dělal, že? Nebude žázet molotov, že ne? To si děláš prdel. Molotovi. Já to říkám to celou dobu, to je největší chyba tady té hry, že tady dali ty molotovi prostě. Je prostě nejotravnější věc z celého toho gameplaye, prostě molotovi. Konec. Končíš, star. Dobře, běž do krytu. Dobré, pak by měl být ještě jeden tady na rohu. Já si to teda tady oběhnu. Neoběhnu, protože tady je to debilně udělaný, takže se tady nedá jít. OK. Dobrý důvod. Jako takhle by určitě postavili galérii nějakou, aby se tam nedalo schválně jít. Schodíš mě z mostu? Aha, on tady nezaběhl. Chlapec. Dobře. Ty kokot! Dobré, máme ho. Máme ho. Tak, teďka stál jeden tady nahoře. Už vytahuju Tomášky. Tak, ale já si... Mám tady pistol? Jo, má, dobrý. Náboje jsem si chtěl vzít, totiž víte. Schovej se tu. Ty kokor, já mám zas... No jo, to je ta těžká obtížnost, Já jsem věděl, že to budu dělat navíckrát, stoprocentně. Ne, běž! Molotov prostě. Já už prostě ten... Když mě někdo zabije molotovem, já už to prostě ani neberu jako plnohodnotnou smrt. Protože ten molotov to je prostě instakill. To vás zasáhne a jste mrtví. A nemůžu to dělat nic. Dobré, tak běž nahoru. Tak já nejdřív půjdu tady po tomhle. Než po těch ostatních. A teďka půjdu po tady těch. Tak, tady vyleze to ten šulin. Mabroku. Dobrý. Tak, ještě další tu byl, ještě jeden stoprocentně tady byl, to vím. Jo, tady je. A ten zdrhá zde. Dobře. Kam šel jako? Kam jako šel? Jo. Dobře. Tak se předveďte, hoši. Viděl jsem ho.
Dobrý. Dobrý, to by jsme měli. Tak. A teďka ještě tohohle. Jo, jich je tady víc. Pozor, jich je tady víc. Já mám broku. Jo, mám broku, super. Tak mě to asi hodilo broku. Asi díky tomu, že jsem už doběhl tady předtím. Vy to teda neuvidíte, protože to je zbytečné, abych tady dával 5 sekund gameplaye. Ale já tu pravděpodobně zase chcípnu, takže vy pravděpodobně ani neuvidíte tady tuhletu část, kterou teďka komentuju. Dobrý, je po něm. Přebyt toto, ne? Já bych to tady tak obešel. Chytře, vem to. Jo, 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 dobře já. Teďka jsem na to úplně přišel. Pojď, tady je zmrt. Dobré, tady je další. Přebyt toto, ne? Vem to, tady už čeká další. Kryse! Tak. Dobré, po něm a můžeme jít dál. Tak, tady máme dokonce nějaký komiks nebo něco, nebo kartu. Já se v tom nevyznám. Já vím, že se to dá poznat podle barvy, ale já jsem na to celkem kokot. Tak, vykopni to. Tady samozřejmě bude milion týpků. Hej, reálně. Co jsem měl prostě dělat v téhle situaci? Já to vykopnu. A prostě jsem mrtvej. Jsem neměl ani šanci zamířit prostě. Co to jako je? Tak si to dáme znovu. Přebytome. A střílej. Dobrý, tak teďka to fungovalo. Zajímavý. Dostal jsem tě, to máš pravdu, hochu, to máš pravdu. Tady ještě jeden, jak se tak dívám. Ale vylez. Nemám na tebe celý den. Bože. On přebije ještě. Dobré. Ale hodil si tam molotov. No jistě. Tady hodil další. Molotov, to je prostě prokletí téhle hry. Oni ten molotov jako hází, když vy dlouho nic neděláte, ale stejně. Nemáš, lékárna. Je tady lékárna totiž. Tak, a tady je co? Ty kokot, kde ses tu vzal? Člověk si tu jde vyzvednout komiks a... A ty ho zajebeš. To není o tobě pěkný. Tady bude sám. Ne, není tu. Zajímavý. Jak to, že tu není. Zdrhá. Dobře. Tak, máte nějaký náboje, hoši? Ty máš jenom pistolku. Dobře. Tak to mi za chvilku dojdou náboje do Tomáša. Kolik jich tu naběhlo? To se posral. Tady je. Tahle epizoda se bude opět nádherně stříhat, musím říct. Dobré dámy a páni, já jsem tady zpátky, ale já moc dobře vím z minula, že... Jich tady naběhne jako prase, takže já tady jenom naběhnu, abych spustil skript. Nějak, kam, kde to bylo, sem? Ne, musím ještě blíž. To je sračka. Tak, už jsou tady. A já se jednoduše schovám zde. Tak. Se nenechám podělat jak minule, protože tady je
tolik podělávek, tady je tolik podělávek. Tak. Jak už tam ta podělávka, že tam jsou vlastně dvě podělávky vedle sebe, kdy, schovej se, debile, kdy on vám tam mrdne molotov a vy ještě k tomu, potom vám tam naběhne týpek zezadu. No pojď. No pojď. Tady jsou ještě dva v téhle té místnosti. Dobře. Takže na to bacha, že tady ještě druhej. Vylez. Aha, dobře, budou plameny. Budou plameny. Tak počkáme, než to tam mrdne. Tak. Tak. Ještě jeden. A toho tady teda upřímně nevidím. Mám počkat, než vyleze, nebo tam za ním jít? Já si myslím, že je velice špatný nápad čekat, než on za náma přijde, nebo tam jít. Prostě nejlepší je samozřejmě se mu takhle, ale když nemáte na výběr, tak upřímně nevím, jak bych se rozhodnul. Luparka, no to já mrdám na luparu. Tady, oni tady vážně nic nemajou. Já snad budu muset vzít fakt tu luparu. Tak budem luparu. To je asi speciálně na sama tady připravený ta lupara. On zastavil tam nahoře. To je zmrt. Jako mám já tady ale střelit? Aha, on aby tady hodil granát. Když jsem udělal to samý? Když jsem udělal to samý, mi řekni. Takže on bude za těma dveřma tady, předpokládám. A já nemám náboje absolutně do ničeho. Super. A teďka jdeme zpátky pro náboje. A jo, já se posedu. To není možný prostě, už toto. To není možný. Vem si tady ten Colt, nebo co to je. To je lepší. Ještě něco hoší. No já už mám plný náboje, dobře. Předpokládám, že oni nepoběžují úplně za mnou, takže se tam vrátíme. Vrátíme se tam. Tady se schov. A tady nic. Dobře, ale tady už budou nějací týpci. Stopro. Nikdo neleze. Jak je ten plíživý mod? Xko? Tady je, ne. To jsem měl jenom halus. Xko ne, ale Xkem nic. Ale říkal hoši, takže tady ještě stopro někdo bude. Už to není jenom naháněčka na sama. Stopro tady ještě někdo bude. Aha, tady to musíme vykopnout. Jasný. Něco zajímavého. Další komiks. Tak, kopej a střílej. Tady vidíme jednoho, takže si ty se tu rychle schovej. Dobré. Tam je další, tady. Jestli teďka hodí molotov, ty vole. Jestli teďka hodí molotov. Posuneme se dál trochu. A doběhneme zde. Přesuň se do krytu, kamaráde. Já mám posledních 11 nábojů. Aha, a ty tu hodíš granát na mě. Posero. Vylez. Dobrý. A tady jeden z vás měl Tommy Gun. A nevím, který z vás to byl.
Dobře, tady máme jednoho, kterýho mi to z nějakého důvodu neukazuje na minimapě. On nevyleze, on je tam na skript. Nemá cenu mluvit. Jako ze začátku jsem se to byly asi jakože výmluvy, bych tak řekl, že když jsem umřel, ale tady už mi to jako výmluvy moc nepřijde. Tady už jakože si myslím, že mluvím tak nějak oprávněně. A kdo se mnou nesouhlasí, tak je buď to zmrt, nebo je to videoherní bůh, který prostě má reflexy, vole, jak robot, vole, z roku 3083. Dobré, dámy a páni, já jsem přibližně zpátky. Teďka už mě to ten zmrt nezabije. Já se tady fakt musím kryt na každém rohu, nebo to bych nezvládl prostě. Jo, jo, ber to. Super. Máme náboje do Tomáše. Máme náboje do Tomáše, hoši. A dámy a slečny. Ale já jsem úplně levej, takže všechny vypotřebuju. Kokot. Dobrý. Tak, jdeme dál. Tady se schov. Tady máme jednoho. Dobrý. Ještě někdo? Vidíme tu nějaký další lidi? Nevidíme. Tak, pojď. Šťastná trefa, Tome. Ale na fetu je dobrý, že ti dokáže zaplatit spoustu chlapů. Cejměte ho, hoši. Jako fakt? To jako fakt? My ještě jdeme bojovat. Super, takže my ještě bojujeme dále, ale tady už měla být cutscénka, protože v původní mafii byla, ale tady očividně si ještě zabojujeme. Příjemný překvapení, opravdu. Mám si vzít tu broku. Já si asi vezmu tu broku, je rozumnější teďka vzít, když stejně nemáme náboje. Když nějakej najdem... Když najdem nějaký Tommy Gun, tak stejně do toho už nemáme náboje, takže nemá cenu ho mět, to jsem chtěl říct. Ale teďka už je to úplně zbytečný, protože to stejně jdu úplně od začátku. Jsem opravdu nadšen. Už si dám na něho pozor, na týpečka, už si dám na něho pozor. Pěkný. Pěkný. Tady bude ještě jeden, který vyběhne. Takže schov se zde. Dobrý. A ten má Tommy Gun. Takže ten si teďka vezmeme. Logicky. Přebijem to a jdeme dolů, předpokládám. Jdeme dolů. Jdeme dolů. A tady bude sám. A musíme vykopnout dveře. Ano, zabít tě. Poléz. Vylez. Vylez. Proč prostě nezabijem Salieriho? No, to tvůrce mafie nenapadlo. To je jedno, o tom si budu vyjadřovat až na konci. Já už tady předbíhám, protože už nevím, co komentovat. Protože už tady asi půl hodiny je to na jedno to samý brdo a to, že honíme sama. No to jsem chtěl říct, že už tady půl hodiny honíme sama, ne-li díl a granát. A prostě je to furt na jedno a to samý brdo, no. Tentokrát tě nikdo k doktorovi neodtáhne, Sale. Teď mě zabiješ, a co Don?
Ten po tobě nikdy nepřestane jít. Když mě necháš naživu, řeknu Salierimu, že jsi mrtvej. Můžeš zmizet. Stejně jako Frank. Byl bys chytřejší a zůstal zašitej. Ne? Co se mu stalo? Zašíval se v Evropě. Ale byl blbej. A začal sázet na psí dosti. A viděl ho přitom přítel rodiny. Takže Salieri za ním poslal lidi. A jeho rodina? Nedokážeš to, co? To ten hlásek, co máš věčně v hlavě. Možná zní jako tvoje očička. Nebo Sára. Co ti říká, že to nesmíš zmáčknout. A ty pak nevíš, co s tím. Po každý, co odevřeš hubu, je to jasnější. Ale že jsme se nasmáli, co? Vzpomínáš, jak jsme... Já, ty a Pauli. Chápu vaši situaci, Tome, a rád bych vaší rodině pomohl. Ale pokud nebudete chtít svědčit u soudu, nic s tím nezmůžu. Tomu snad rozumíte. Budete sedět na ty lavici a dívat se na Salieriho, Ralfa, Vinnyho, možná i Sáři na tátu. Tak nevím, jestli na tohle máte žaludek. Udělám, co bude třeba. Ale mojí rodině musíte zajistit novou identitu a dostat ji co nejdál odsud. No tak to moment, od toho našeho tlachání k novému životu pro Sáru a dcerku je hodně dlouhá cesta. V tom případě tu mrhám vaším časem. I svým. Potřebuju z města. Hele, Tome. Já mám taky rodinu. Ženu a 4 kluky. Všechny těsně po sobě? Jo. Takže rozumím, čím si procházíte. Neustálej děsivý strach, jestli někdo z nich odejde dřív než vy. Ale tohle bude největší případ, jaký kdy tohle město zažilo. Může se to táhnout roky a nevím, zda vás tak dlouho dokážu ochránit. S tím, jak to tam u nás vypadá. Všichni musí něco jíst, ne? I zasraný policajti. Jen si být upřímnej. Několika lidem u nás můžu věřit, ale moc jich není. Jestli si mám vybrat mezi sebou a váma, tak ze svojí ženy vdovu dělat nechci. A držet při životě vás nevidím jako morální povinnost. Ale zkusím to. Vím, že se mi snažíte nakukat, že tady vůbec o nic nejde. No ale teď mluvíme o celý vaší kariéře. Ať už já skončím jakkoliv, živej nebo mrtvej. Vy budete ten, co rozlousknul Morella a sundal Dona. Salieri bude váš odkaz. Nemyslete, že mě znáte, Tome. Salieri patří za mříže. Já vám pomůžu, pokud vy pomůžete mně dostat ho tam. To je celý. To
tak to bude muset stačit. Kdysi dávno. V úplně jiném životě. Mi někdo řekl, že rodina je pro člověka jako Achillova pata. Jeho největší slabina. A možná měl pravdu. Protože všechno dobrý je špatný. Co jsem kdy udělal, jsem dělal pro svou rodinu. Otočil jsem se zády k lidem, který jsem považoval za přátelé. Dodržel spoustu nelehkých slibů. 8 let strávil. Na prostý samotě. Snažil se najít sama sebe, abych se vrátil domů. Jako lepší manžel, jako lepší otec. Lepší člověk. Ale teď, když jsem o kus starší, a jen krapet moudřejší, už chápu, že rodina je naší největší slabinou, ale zároveň největší silou. Ráno nás tlačí ven z postele. Nutí nás honit se za sny, i když je nikdy nedokážeme dohonit. A nedovolí nám padnout, i když jsme příliš vyčerpáni udělat další krok. Pane Angelo. Ano. Pozdravuje vás pan Salieri. To je dobrý. Teď už jsi v bezpečí. Všichni jste v bezpečí. Pamatujte, že peníze, práce i nejlepší kámoši přijdou a zase odejdou. Ale rodina. Rodina je věčná. Já jsem to s dovolením přeskočil titulky, protože bych tady asi pravděpodobně nemohl mluvit, protože to je nahlas jako svině. No. Za prvé. Já jsem si napsal teda takovej tady papír, který bych chtěl říct úplně nakonec tady téhle z té naší Let's Play série. A první bod obsahuje teda to, jestli budu natáčet volnou jízdu. Dlouho jsem nad tím přemýšlel, ale nakonec jsem se rozhodl, že volnou jízdu natáčet nebudu. Protože ono upřímně, ta volná jízda obsahuje tolik obsahu a nehledě na to, že vy si ten obsah musíte sami hledat, jak už tam máte ty speciální vozidla, taxikářský mise, pak hledání nějakého oblečení a bůh ví co ještě všechno. A to já opravdu nejsem schopný splnit, to bych musel hledat na internetu návody a všechno tohle a do toho se mi opravdu moc nechce. Přemýšlel jsem, že bych natočil teda aspoň jednu epizodu z toho, ale z toho jsem nakonec taky sešel, protože prostě když už něco začnu, tak bych to chtěl mít celkově dokončený a je tam rozjetou nějakou první epizodu, on je tam splněný nějakých, nevím teďka kolik, typnu si, jo, třeba 20% věcí z té volné jízdy, to se mi opravdu nechce. Možná si to
možná si to sjedu někdy mimo natáčení, to si nejsem jistý. Další bod je zhodnocení příběhu. Já bych se teda upřímně chtěl nejdřív vyjádřit úplně k tomu konci. A je tam jedna hláška, která mi strašlivě chyběla, co byla v původní Mafii a tady ne. A to je ta samová hláška přátelství je sračka a ta jeho rozmluva k tomu, jak Frank byl Donův jediný přítel a tak dál, což tady to vůbec nebylo, bylo to jinak podaný. Ale je to remake, není to remaster, ale tak v remakeu se prostě počítá s tím, že tam budou nějaký ty věci změněný. Ale tohle tam určitě mohli nechat a přijde mi, že oni dost těch hlášek tam vymazali, jenom aby prostě to bylo jejich, toho Hangáru 13, aby to nebyla ta stará dobrá Mafia z Illusion Softworks, ale aby to prostě předělali na sebe, aby to šlo poznat, že to udělali oni. Tak a teďka se budu vyjadřovat jednotlivě k těm bodům, který jsem si tady rozepsal, protože já k tomu bodu příběh mám tady několik podbodů. A to je, že já vlastně jsem původně vůbec nevěděl, jak bych tohle měl hodnotit, jo. Protože tady je prostě několik aspektů. A já jsem se teda rozhodl, že já si ty aspekty jednotlivý rozepíšu a podle těch aspektů budu hodnotit tu hru. Takže, první bod je, že kdybych si tu hru koupil úplně sám, kdybych o žádné Mafii nevěděl, kdyby původní Mafie nikdy nevyšla, kdyby tohle byla originální hra a měl bych ho hodnotit jako samotnou, tak to, co mě na ní sralo, byly molotovy. To mě opravdu vytáčelo, říkal jsem to tady několikrát, jinak příběh je parádní, postavy jsou parádní, všechno je to dobře namluvený, i když je škoda, že někdy ten lipsync nesedí, ale tak co se dá dělat, je to dělaný na angličtinu, není to dělaný na češtinu. A jo. Dal bych tomu teda té samostatné hře nějakých 8 z 10, jo? Kdybych to měl hodnotit úplně jako samostatnou hru. Druhý bod je, když bych to měl hodnotit jako remake samostatný, který se opírá teda o tu původní Mafii, tak tam teda řeknu to, že mi tam dost chyběly ty hlášky z původní Mafie. Dost mi to tam chybělo a trvalo mi strašně dlouho, než jsem se na to zvykl, že to tam není. Pak je tady samozřejmě jiný dubbing Salieriho a teda ty... Ne, to patří až druhému bodu, sorry. To nic. A tím pádem jako samostatný remake, který by měl být věrný fanouškům, bych dal 9 z 10, protože ten remake doopravdy prostě zachoval to, co tam bylo. Žádný nový mise jsme nedostali, což mě mrzí, ale to se stalo ještě tomu dalšímu bodu, takže pojďme na ten další bod. Takže třetí a poslední bod z mojeho hodnocení je to, je remake, co oni slibovali, co sám ten Hangár 13 slíbil, nebo co já jsem aspoň slyšel nějaký zvěsti. Takže tomu se vyjádřím takhle. Co já jsem teda slyšel, nemusí to být pravda, ale říkal jsem to už i v první epizodě, a to je to, že jsem slyšel teda to, že jsme se měli dočkat nějakých nových misí, rozšíření postav, rozšíření charakterů a měli bychom se dozvědět něco víc o těch misích, což se teda z těch misí, o těch postavách, o příběhu celkově, což se teda nesplnilo. A což mě trochu nasralo, protože vlastně my jsme samozřejmě nějaké rozšíření hry dostali, ale to rozšíření té hry bylo takřka, nechci říct nulový, ale třeba 30% oproti tomu, co oni slíbili. Protože my jsme dostali nějaký dopisy, nějaký komiksy a nějaký menší změny v příběhu. Typický, co já tady řeknu, je to,
že se mi nelíbilo, jak změnili, charakter Sáry, jak ona je taková z začátku, jak si vyskakuje, je namyšlená a takový, a pak potom v pozdější fázi hry nás jenom tak popichuje na schvál. Někomu se to může líbit, někomu zas ne. No a to je asi tak všechno, co bych tomu řekl. Takže když to shrneme, tak za ten první bod samotná hra, když bych si ji koupil jenom tak, když bych nevěděl o prvním remakeu Mafie, o první dílu Mafie, kdyby tohle nebyl remake, kdyby to byla normální plnohodnotná hra, tak nevím, jestli jsem to už řekl, ale dal bych 8 z 10. Za druhý bod, což hodnotím remake, kde teda hodnotím, jak se zavděčili původním fanouškům původní Mafie, bych dal 9 z 10. A za remake, co oni nám slíbili, Hangar 13, bych dal 7 z 10. Takže když si to jednoduše zprůměrujeme, 9 plus 8 je 17, 7 plus 17 je 24, 24 děleno 3 je nějakých 8 z 10. Takže moje hodnocení celkové Mafie je 8 z 10. A dále pak už tu mám poslední bod. Není to podbod, ale poslední bod. A poslední bod je samozřejmě nová Let's Play série. Já jsem teda původně plánoval to, že bych natočil Cyberpunk, že bych ho normálně koupil jako normální člověk. Co by mi tak inčího zbylo, asi stahovat ho nebudu, to by mi tady na YouTube neprošlo. A že bychom teda zahrali Cyberpunk. Ale pak já jsem si vlastně uvědomil, že on ten Cyberpunk vychází teda 19. listopadu, ale že prostě ono je to z prostředí, ono je to z budoucnosti, pro ty, co neví, Cyberpunk 2077 od tvůrců Zaklínače trojky, jedničky, dvojky herní, tak on je vlastně z budoucnosti a mě nikdy ty budoucí hry nebavily, co jsou z budoucnosti, jako ta hra vypadá úplně úžasně, ale já jsem si řekl, že prostě nejlepší bude, když já se podívám třeba na nějaký stream od někoho nebo na nějakou Let's Play sérii na pár dílů a pak následně rozhodnu, jestli mě to baví nebo jestli ne, protože ono upřímně nemá cenu točit hru, která mě prostě bavit nebude, a ještě takhle velkou hru, která je prostě od tvůrců Zaklínače, a jak víme, jak je dlouhá Zaklínač 3, i když Cyberpunk má být kratší teda než Zaklínač 3. A prostě hru, která mi vyjde tak plus minus 50 epizod, teďka typuju, když má být kratší, tak plus minus 50 epizod, tak nemá cenu, abych já natočil třeba 10 epizod a pak si řekl, co 10, třeba 5, a pak si řekl, zdarec, tohle mě nebaví, na tohle sedu a přestal bych to točit, jo. Takže já si opravdu nejdřív udělám to, že se podívám na pár Let's Play sérií a pak bych dodatečně třeba v prosinci nebo v lednu buď toto spustil nebo ne. Tak a teďka, co bude vlastně následovat, když to nebude ten Cyberpunk? Bude to Red Dead Redemption 2. Já jsem teda původně chtěl čekat na to, že než nám to lokalizace NET, myslím, že se tak ten tým jmenuje, nepřeloží do češtiny, ale vzhledem k tomu, že oni už to překládají, myslím, teďka zaokrouhleně půl roku to bude a mají předložený 16% z celé hry, tak to bych se asi pravděpodobně nedočkal. To by trvalo snad 3-4 roky ten překlad, jo. A já mám prostě chuť si tu Red Dead Redemption 2 zahrát teď. Takže já tím budu muset vlastně porušit jedno moje pravidlo, a to je to, že já jsem tenhle ten kanál zakládal s tím účelem, že bych chtěl přiblížit lidem, těm, co neumíjou moc anglicky, ty hry, které tady jsou, tady v Česku nebo z zahraničí prostě. A chtěl jsem tam mít všude český titulky. Ale vzhledem k tomu, že prostě na to Red Dead jsme čekali opravdu dlouho, tak jsem se rozhodl, že ty titulky tady nedám, nebudou tady. A prostě budem se proto přesto muset nějak prokousat, i když moje anglické skills
v poslední době zjišťuju, nejsou na takové úrovni, jak jsem si myslel. Ale myslím si, že ten příběh pochopíme v pohodě a já už jsem teda Red Dead Redemption 2 dohrál. Ale je to nějak rok zpátky, takže si to úplně nepamatuju, třeba jako Zaklínače, kterýho jsem dohrál před půl rokem. A my teda za dva dny uvidíte Red Dead Redemption 2. Ono, pro ty z vás, co neznají Red Dead Redemption sérii, tak nemusíte se bát. Red Dead Redemption 2 se odehrává před Red Dead Redemption 1 a tím pádem nějak o žádný příběh nepřijdete, že byste nějaký souvislosti nevěděli. A zároveň ona, ta Red Dead Redemption 1 je jenom na PlayStation 3 nebo Xbox 360 a já ani jednu z těchto konzolí nemám, takže si to asi nezahrajem. Ale třeba někdy vyjde remake, jako třeba tady z Mafie jedničky na definitivní edici, tak třeba někdy bude. Ale teda pozítří Red Dead Redemption 2. No, já si myslím, že jsem všechno řekl. Já teda vás už poprosím jenom o jediné, a to o to, abyste dali like, pokud se vám líbila tady tato série, tady tenhle díl, tady tato epizoda, popřípadě můj komentář k tomu, nebo dali odběr, a nebo okomentovali tohle video, a nebo sdíleli tohle video. Jsem opravdu za to hodně vděčný, když mi tam ten odběr dáte, nebo ten like, protože ono je to takový hezčí, zahřeje vás tou srdíčka, když víte, že netočíte ty let's play jenom tak do prázdna. Takže tak. A já se tady teda s váma rozloučím a čau.